Tak, jsme znova u vody. Máme chvilku, než půjdeme do práce. Takovýhle pěkný místo pod jezem. Sice to takový urban fishing trošku, protože nám tady jezdí auta nad náma, ale to nevadí. Ryb je tady dost, to jsou aktivity rybí je tady mraky. Přímo tady kousek, tadyhle za tou trávou, tak něco hned zalovilo. Což je dobrý. Otázka je, tamhle taky něco skočilo zrovna vzadu. Tak, jde se na to. No utíkla, jsou ryby, ale tam je mělčina. Opravdu bylo nějaký malý. A něco táhneme. Něco máme. No. A už je to pryč. Vypadá na vokouny. No. Máme úlovek, ale ryba to není. To je nějaký svinstvo. Nějaký klacek. Klociáše. To zatím nic. Ty vole, teď tam byl kontakt. To byl docela kopanec, docela velký. To nám tady dotočit. No, tak první kontakt, je dobrý. No. Jak já to říkám, vždycky prvních 20 minut je rozhodujících. Pokud nepřijde ryba, místo větší čas opustit. No něco loví pod tím stromem, to. Jsem se přesunul pod jez a dáme tam takovýhleho dvouocasího, twistra oranžovýho. Tak uvidíme, tady vždycky nějaká štička byla. Ale dostává mi, že teče docela dost vody přes jez. Kdyby nám to vzala ryba, tak musíme jít tamhle dolů až. Sem se nedostanu v vodě. Ale kdybych tamhle se skákal k tomu potoku. Teda. Moment. Tak, jezdík nám nic nevydal, ač vypadal hezky. Akorát se nám utrhl 2 nástrahy.
Tady nám skočila zrovna rybka. Ale to vypadá na nějakou bělobu. Zkusíme tam dát takovýhle kopejtko. Vidíme. Loni jsem tady chytil štiku. Pěknou 67. Ale to jsem chytal na wobblery. A je tady krásně. Škoda, že musí člověk do té práce, no. No, tady už je hloubka. Teď tam bylo drbnutí. Teď tam bylo drbnutí. Co to čeklo? A nebyl to takový ten krásný kopanec. Ale něco to ochutnalo. Tak. Nádhera. No nic, půjdeme dál. Tak zhodnocení první části dnešního rybaření, to už musím do práce. A na začátku to vypadalo tak pěkně, spoustu ryb, co jsme viděli, útočili na všude, na všechny strany dravcí, hledali si nás. Měli jsme i jeden kopanec u mostu, no, ale to bylo to všechno, no. Pod jezíkem nic, tam jsme utrhli 2 nástrahy, tady jsem utrhl ještě jednou, takže jsme minus 3 gumy a neviděl jsem už ani zalovení, takže to vypadá, že dravci to dnes už zapíchli, teď jsou napapaný a tak teďko do práce, no a po práci to zkusíme ještě jednou večer, možná večer bude větší aktivita než teď. Tak, jdeme. Tak, máme po práci a přestože jsem byl chvíli unavený a vypadalo to, že už se na to vybodnu, tak nakonec mi to nedalo a zkusím to ještě tady pod přehradou. Tadyhle ta tůň je moc pěkná a když jsem sem přišel, tak tamhle pod tím stromem tak zalovila štika. To byl pěkný hod.
čem jsem hodil na brzdu. No to je klid tady. Úžasná pohoda. A besíme. To je dneska evergreen tohohle rybaření. Tak, poslední tůň před konečnou, protože tamhle už je přehrada. Před chvílí tamhle zalovil bolen. Tady dřív bylo tak o půl až o metr víc vody, ale to vidět tamhle na druhé straně. Ale na někdo rozbil hráz. Tady jezdí občas vodáci. Trať si přestavujou a tohle ale bylo vždycky tak jako zabezpečené místo. A mě by případně dost vody. A mohli si ji pustit sami. No, není. Málo vody, navíc zelená. Tamhle, ten se loví. Druhá nevýhoda tohohle místa je, že tady je hrozně šutru. Je tady něco přede mnou, rybičky se rozprchly. Dobrý, jako že jsou tady i rybičky. To už je jako dobrý. Ryby tady prostě jsou. Kde jsou ryby, jsou i dravci, že? Teď se podíváme, jak to tady vypadá. No, voda bývala až tady nahoru. Rázem vysoký břeh jak kráva. Jo. Tak je tady dravec. Tady zalovil přímo přede mnou. Je tady nějaký. A loví, to je další věc. A vypadá to na boleno. Vypadá to na boleno. Uj. Zůstal vyset. Uj. Klasika. Bordílek. Tamhle furt loví na tom konci, no tam je mělko, no, a tam je vidět. Tam přišel a zalovil mě přímo pod nohama.
Ale to je klasika, jo, to bylina vidíte prostě, ale on vám na to kašle. Mě zdálo, že tam něco drblo do toho. Teď jsem ji viděl. Teď jsem tu rybu viděl, co tady loví. Bohužel akorát táhnul nástrahu kousek za ní. No je to tady vyšlapaný. Že sem chodí rybáři. Ale tady je dobré místo. Tady si myslím, že by mohla přijít nějaká rybka. Sice jako přístup k vodě špatný, protože to tady je docela hloubka, ale to nějak si poradíme. Když tak dojdeme až tamhle k tomu betonu. On to tam hodil někam do nějakého sajrajtu, on tam je, co to tam je? No, to, bacha na tu trávu. Nic, vyměníme tu barvu. No, tak to vypadá, že dneska budeme bez ryby. Čistý zero. Jsme tam akorát jednoho okouna na prutu, který nám spadnul a ráno přišel ten kopanec a jinak dneska večer nic. Ale tady na té řece se vůbec nedivím, protože pod tou přehradou, jak je to zelený, to je, tady třeba jsem čekal, že aspoň nějaký kontakt, něco by mohlo přijít. Nic. Hlavně jsem nečekal drb. A nic, nedobral to. Tak jak jsem to přivolal, klasicky, když říkám, že to nebere, tak něco do toho koplo. Ale jenom taky jako ček. Jo. A je tam macek. Up. A je pryč. Tak dobrý, no. Tak dobrý. Tak to bylo dobrý. Co na to říct jinak? Škoda, co to bylo. Ale jako čistý tah, nic. Žádný škubání hlavou, nic, prostě čistá jenom hrubá síla. Tak nic, no. Wow. No, pak že tady nic není. Je něco projelo velkýho. Hele, norek.
Norek, tamhle na druhé straně běží černý. Teď se schoval někam mezi šutry. Já myslím, že už tady nejsou. Jo, tamhle běží. Krásně vidět. Tamhle. Teďko přeběh. Potvora. No, ty jsi hezký. Jsi hezunkej. Dobře, táhneme trošku rychlejš. Kolikrát tohle je funkčnější než jakýkoliv poskakování. Ale pokud ryby nechtějí, tak si to nevím. A můžete s tím skákat, jak chcete. Poslední na dost to byl, nebo ještě dáme jeden. Dáme ještě tamhle, sejdeme ještě níž. Sejdeme ještě kousek níž, zkusíme to tam ještě jednou protáhnout s touhle růžovou a balíme. Balíme, jedeme domů. Bonusový poslední. A tenhle je opravdu poslední. No, takže dneska 0-0. Čistá nula. By to chtělo placku hovno chyta. Jo, ne vždy se podaří rybičky nachytat. A to, co jsme utrhali, čekal jsem, že mi pán Bíček nebo svatý Petr dopřeje nějakou rybu pěknou, velkou. Možná tamhle jsme ji měli, ale bohužel, no. Bohužel. Ty si děláš prču, ne? Teď když to zabalím, tak tam nezalovíte.